Ahoj lidi, zdravím vás ze svého nového skromného příbytku v Tajvanu. Do Tajvanu jsem se přesunul už před více než měsícem a současně s tímto přesunem jsem ale už 100% jsem dodržoval některé věci, které jsem si chtěl vyzkoušet i dříve. Už je to více než měsíc, co jsem 100% raw veganem, neboli skoro fruitariánem. A do toho ještě zkouším přerušovaný půst. Takže po dobu těchto 35 dnů jsem dodržoval tyto dvě věci. A chtěl bych se s vámi podělit o ty zkušenosti, které jsem vlastně nazbíral za ten měsíc, jak to na mě působilo, jaký to vlastně bylo, co se mi stalo, nestalo, co to mělo za efekty. Když se k tomu dostaneme, tak bych chtěl zmínit další věci, protože ne každý z vás vlastně ví, co to nějaký raw vegan je, anebo fruitarian. To jsou pro mě třeba osobně, to ještě do minulého roku byly slova, o kterých jsem nikdy neslyšel. Takže si umím představit, že je nás víc, hlavně třeba u nás doma. Takže na začátku chtěl bych to rozdělit tohle video na tři témata a první bude vlastně to představení, co to je vlastně to raw veganství a to fruitariánství s přerušovaným půstem. Potom, jak jsem se k tomu vůbec dostal, jestli to bylo vlastně ze dne na dne nějaký rozhodnutí nebo k tomu směřoval nějaký dlouhodobější interval. A na konci vám teda sdělím, co se vlastně za ten měsíc tohohle 100% dodržení se mnou stalo, jaký jsou mé vlastně osobní zkušenosti. Tak, raw veganství. Myslím si, že dneska už se aspoň my, kdo jsme z hlavního města Prahy, víme vlastně o tom, že vegetariánství a veganství se stává populární a může to být z tohohle důvodu, nebo tam z toho, až třeba, že nám jde o životní prostředí, nebo že se nechceme zabíjet zvířata. A prostě těch principů je tady už spoustu a hodně lidí říká, že je to dneska populární, že to vlastně je in být vegan. Protože všechny tyhle věci jsou dneska slyšet o to, aby jsme se starali o planetu, aby jsme snížili tu emise a nejedli tolik maso a tak dále. O tom veganství a vegetariánství se mohli slyšet, ale třeba o raw veganství už ne každý z nás slyšel, protože to si myslím, alespoň u nás v Čechách je taková novinka. Třeba v Praze, než jsem odjel sem do Tajvanu, tak jsem našel, že tam je jedna restaurace, která je čistě raw. Ale jinak si myslím, že u nás nic dalšího takového není. Takže pokud se zajímáme o raw veganství, takže musíme si dělat všechno doma sami. Tak raw, to je jenom anglický slovíčko jako přirozený, že bychom měli jíst všechno bez nějaký úpravy. Prostě tak, jak to je, tak bychom to měli zkonzumovat. Takže žádná tepelná úprava, jsou i nějaký definice, jako že by ta potrava neměla přijít přes 42 stupňů, ale já bych se zase tak nechtěl dodržovat striktně těch definicí, protože vždycky si hledáme, co to vlastně je tohle nebo tamto, tak lidi říkají, jo, je tady definice, 80% tyhle lidi jedí tohle, 15% tohle a 5% tohle, ale zase když bych řekl, že jsem raw vegan, tak pro mě to teda není to, že 80% toho času jim raw a 20% jim nějaký vařený jídlo, ale pokud se chci nazývat raw veganem, i když nechci se nazývat nějak, jak se odlišovat od skupiny, ale když už bych se do tohohle stavu dostal a řekl bych, že jsem raw vegan, tak by to znamenalo, že jsem 100% raw vegan.
že vlastně není tady žádný den, žádný jídlo, kdy jim něco vařeného. Takže raw veganství je vlastně, že konzumujeme jenom ovoce, zeleninu nebo nějaký ořechy nebo cokoliv, co najdeme venku v přírodě bez nějaký úpravy. To, jak to tam vyroste, tak to prostě sníme, vůbec nic nevaříme a tak bych to já nazval. Když vlastně, jak je tady to s tou teplotou, že to je pořád tro, dokud to nepřesáhne 42 stupňů, tak lidi to využívají, že třeba některé věci suší, a což je vlastně taky nějaká úprava, nějaký proces úpravy toho jídla, ale pořád to ještě spadá do té kategorie teda toho raw, protože ten proces, ta potravina neprojde do takové fáze, v které by se začaly ničit ty důležité látky, kvůli kterým to jíme. Třeba ono je tady jako víc důvodů, proč být raw. Pro mě osobně to není ani tak vůbec, že bych se staral o prostředí. Můj důvod je spíš hodně sobecký, že se starám o sebe a myslím si, že pro mě osobně nebo pro všechny to může být cesta, ale já do toho nikoho nutit nechci, já chci začít u sebe. A to, jestli pomůžu životnímu prostředí, to je prostě nepatrná změna, protože jsem jeden člověk, takže na to ani nemyslím, ale spíš myslím na to, jestli to ovlivní nějak mě, jestli to bude mít nějaký pozitivní efekt na moje celkové zdraví a na moji hladinu energie. A nebo pak nějaká ta hlubší spojitost se spiritualitou. Tak ale tady už zase zabíháme trošku někam hloubš. Tak pojďme k tomu přerušovanému půstu. To je druhá zajímavá věc, kterou jsem se rozhodnul dělat. Přerušovaný půst vychází z toho, že už hodně dávno lidi drželi půst. Proč se takový půst drží? Hlavně, aby jsme pročistili organismus, protože kdy jindy má to tělo čas nějak se pročistit, nebo dnešní doby, kdy prostě jíme celý den, každou chvíli, tak už tady není žádný čas na to, aby si to tělo odpočinulo. To vlastně celý den zpracovává nějakou potravu a celý den vydává energii na to, aby ji zpracovávalo, protože vlastně ten trávicí systém hodně zatěžuje celkově to naše tělo. Takže takový půst už tady byl spoustu let zpátky. A lidi to dělají hlavně z důvodu, aby se dostali, vyléčili z nemoci. Představme si vlastně, když jsme vážně nemocní, když nemůžeme dělat vůbec nic, ležíme v posteli a připadá nám, že za chvíli umřeme. Tak tento stav občas si říkáme, asi bych měl něco sníst, abych měl energii, abych vlastně tomu tělu dodal energii a aby se mohlo zase začít léčit, ale většinou vůbec tu chuť nemáme. Že to tělo nám samo říká, prostě je čas si dát od jídla chvíli pauzu a chvíli nejíst, ať tě můžu pořádně vyléčit. Takže i když tady je ten hlubší nějaký vjem toho těla, tak ne vždycky ho třeba posloucháme nebo mu nerozumíme, ale vlastně dřív tomu lidi rozuměli více jak dneska, takže když tam byl nějaký signál, protože jsou nemocní, anebo že by se chtěli vyléčit z nějaké nemoci, nebo jenom prostě pročistit organismus, tak drželi půst. Nebo dneska to dělá i některé náboženství, třeba během Ramadánu, lidi nejedí během dne a taky o tom mluví, že to vlastně by mělo pomoct pročistit to tělo. Ale držet takový půst není vůbec jednoduchý. Ani já sám jsem ještě nemám zkušenost s držením půstu,
A kvůli tomu, protože jsem do toho nechtěl skočit po hlavě a začít nějaký týdenní, dvoutýdenní, třídenní nebo čtyřtýdenní půsty, tak jsem se rozhodl, že začnu od malička, jako prvních krůčků. A první krůček je takový přerušovaný půst. Přerušovaný půst je skvělý, protože vlastně si ho můžeme přizpůsobit podle sebe. Dejme tomu, že dřív jsem byl navyklý jíst. Jako první věc, co udělám ráno, tak byla se najíst, dát si snídani a skoro poslední den večer před spánkem bylo dát si nějakou svačinu. Takže tam vlastně bylo hrozně malý okno. Jediný okno, který jsem nejedl, tak bylo během spánku, což bylo třeba 8, maximálně 9 hodin. A přerušovaný půst je přesně o tady tom okně, kdy vlastně jíme a nejíme. Takže dřív jsem to okno měl 8-9 hodin, 8-9, 10 hodin to rozmezí. A přerušovaný půst je jenom o tom to okno zvětšit. Takže třeba někdo je na tom, tak jako jsem na tom byl já, má to okno velký jenom, to okno, kdy nejí, má velký jenom 8, 9, 10 hodin. Tak pokud chceme dělat přerušovaný půst, pojďme zkusit to okno zvětšit. Postupně z těch třeba 8 hodin to zvětšit na 9 nebo na 10, na 10, na 11, na 12. A pak, když už se takhle projdeme nějakýma těma prvníma krůčkama, tak lidi to začínají nazývat, že může být přerušovaný půst. Lidi tomu dávají čísla, že to je třeba 16, 8, 24. A to znamená jenom, že to okno se z těch 8 hodin rozšířilo třeba na 16. Takže to okno, kdy nejíme, už není 8 hodin, ale už je 16 hodin. A naopak to okno, kdy jíme, není 16 hodin, ale 8 hodin. Takže se to celý překlopí. A postupně se to zmenšuje. Takže pak už jsou třeba jenom 24. Takže že 20, vlastně v tom, že to okno, kdy nejíme, dlouhé 20 hodin a okno, kdy jíme jenom 4 hodiny. A pak úplně ten extrém, můžeme dojít do toho, že lidi jedí jenom jedno jídlo denně. Říkají tomu OMAD, One Meal a Day, takže to by bylo jakoby, že máme celý den, dá se říct, že skoro celý den držíme ten půst a pak si dáme to jedno jídlo, jedno velký, ohromný jídlo, který by se měli spořádat během jedné hodiny. Tak tady to všechno může být přerušovaný půst, anebo prostě jsou i tady další nějaký možnosti, že třeba prostě jeden den držíme dietu, takže 6 dnů v týdnu jíme a pak jeden den držíme dietu, taky přerušovaný půst. Já teda ale dodržuji jenom tady to s tím oknem, takže moje okno, kdy nejím, už není 8 hodin, ale třeba dneska, teď už tady budu mít za chvíli 12 hodin a poslední jídlo, který jsem včera jedl, tak bylo ve 12 hodin. Takže už je to 24 hodin od mého posledního jídla. A teď teda pojďme ještě k tomu druhému kroku, když se dostaneme k tomu, vlastně k těm svým zkušenostem, osobním zkušenostem s tím fruteriánstvím a s tím přerušovaným půstem. Tak, jak jsem se k tomu vůbec dostal? Ta cesta moje nebyla vůbec krátká a vlastně ani nic takého nedoporučuju, protože pokud jíte všechno a měli byste ze dne na den takhle zkusit prostě celkově změnit všechny vaše stravovací návyky, tak by to mohlo mít hodně negativní dopad na vaše zdraví, mohlo by vám být hodně špatně. Takže moje cesta vlastně začala před 8 lety, když jsem se začal zajímat o svoji životosprávu. Když jsem se podíval na své tělo a na své stravovací návyky a řekl jsem si, tak, a teď je na čase něco dělat, něco začít změnit, protože byl tu sport, který jsem měl vždycky rád, a pak tady byl třeba alkohol nebo chipsy nebo nějaký sladkosti, které jsem měl taky rád, ale říkal jsem si, že tyhle věci prostě společně nejdou dohromady, že to zdraví a tady to potěšení, jak tomu, co už vychází třeba z toho
z toho citátu, jestli žijeme, abychom jedli, a nebo jíme, abychom žili, tak u mě převládla ta strana toho, že zdraví je důležitější než ten požitek. Vlastně ten požitek z toho, že vždycky si dáme nějakou sladkost, takže že nás to nějak ovlivní vnitřní, to spustí nějaký procesy a cítíme se dobře. Tak já jsem si říkal, může se cítit chvilkově dobře, ale určitě to není zdraví a určitě to není správně tady to dělat. Takže jsem se vydal tou cestou toho zdraví. Takže postupně jsem začal studovat různé diety, nebo vlastně, co to je taková zdravá životospráva. Začal jsem postupnými kroky, takže například přestal jsem pít alkohol, což je teda pro nás Čechy samozřejmě velký krok, ale jinak třeba další krok může být, že jsem přestal pít slazené vody. Do té doby jsem normálně pil ochucené vody. A tady ta jednoduchá změna pít ochucené vody a místo toho začít pít vodu měla ohromný dopad na to, jak jsem vypadal. Vlastně během jednoho měsíce jsem zhubnul 10 kilo. Tohle byla jediná věc, kterou jsem změnil. Přestal jsem pít slazené vody. A jeden měsíc a 10 kilo dole. Pak bylo samozřejmě spoustu dalších věcí, které na to navazovaly, že jsem přestal sladit, přestal jsem solit věci, přestal jsem jíst ty různé sladkosti a chodit někam do nějakých do řetězců já už ani nevím, jak se to řekne, s fast foodem, s rychlým občerstvením. A začal jsem si vařit věci sám a řídil jsem se jednoduchým pravidlem a to bylo, že zdravá strava je vyvážená strava. Vyvážená strava z makrobiotického pohledu a to je vlastně z toho pohledu, kolik to obsahuje tuků, proteinů a cukru nebo sacharidů. Takže vždycky mi šlo o to, aby tady ty tři složky byly v nějakým vyváženém množství, aby tam jedna z nich nepřevažovala. A tohle mi přišlo jako taková optimální cesta zdraví. A takhle vlastně jsem se pak postupem času, že se člověk čte o těch dalších dietách, o půstech, o nějakých detoxifikacích, kdy třeba drží půst, nebo kdy jí jenom ovoce, nebo kdy pije jenom šťávy, nebo bylinky, tedy spoustu půstu, nebo různých dalších dietách, kdy jsou třeba raw diety, nebo teď jsem zapomněl, jak se jmenuje, ketonová dieta, kdy vlastně převládá, kdy omezíme hodně sacharidy a začneme konzumovat jenom bílkoviny. A těch diet je tolik, že já osobně jsem jenom o nich třeba zavadil, ale nikdy jsem je vlastně neskoušel, protože jsem nechtěl jít už takhle do extrému. Ale do toho extrému jsem se nakonec dostal, ale ta cesta byla teda, tady to byl vlastně ten začátek, že vyvážená strava, to tím jsem nějak začínal, pak postupem času ten bod zlomu nastal až když jsem vlastně vyrazil do Indie. A to bylo už je to 3/4 roku a bylo to v lednu leden 2019 a hned na začátku jsem strávil 2 týdny s jedním chlapem a ten mě učil jógu a vlastně říkal mi takový obecní věci, protože jsem samozřejmě s jógou začínal, s jógou ne jenom s tím cvičením, ale s jógou, co vlastně obsahuje všechno to, to další a nasměřoval mě, že velká důležitá součást jógy je i strava. Takže jedna z věcí, co mi doporučil, tak bylo si přečíst knížku. A ta knížka byla od Arnolda Ehreta a je to taková bible, která si myslím, že nastartovala tuhle změnu asi u všech lidí, co najednou začali takhle se drasticky měnit. Protože do té doby
tam vlastně nebyl důvod, proč přecházet z toho dnešního toho pohledu na ten svět, že vlastně dneska, když se podíváme na studie nebo na to, co lidi říkají, na nějaký doporučení doktora takhle, tak vlastně většinou z toho vyplývá, že zdravá strava je přesně dodržovat tady tu vyváženou stravu. Mít trošku nějakého ovoce, zeleniny, pak nějakých těch bílkovin, sacharidů a tuků, zdravých tuků. Takhle si myslím, že většina nás na západě vidíme, máme pohled na zdravou dietu. Ale už před 100 lety tady byl německý vědec, který přišel s něčím úplně opačným. A vlastně celý tady to vyvrátil. A to, proč o tom dneska víš tak málo lidí, o tom můžeme jenom spekulovat, ale ty informace tady jsou. Máte tady tu knížku, nevím přesně, jak to říct česky, ale v angličtině je to Musculless Diet Healing System. Taky doufám, že jsem to vyslovil správně, ale když tak, odkaz bude dole v popisku a akorát ta kniha je v angličtině, což může být asi problém. A jinak tady ta kniha teda vlastně popisuje, jak na nás má vliv různá strava a co to s náma dělá a jaká by měla být cesta k optimálnímu zdraví. Můžeme tomu věřit, nemusíme tomu věřit. Já osobně nechám rozhodnutí na vás, ale já věřím v to, že dneska vlastně lidi říkají všechno možný. Můžeme se dozvědět, že tohle je správně, tohle je špatně, to samé je špatně. Takže jak vlastně se dozvědět, co je pravda a co není. Tak pro mě osobně je to cesta vlastní zkušeností, takže ta knížka mi přišla zajímavá, tak jsem si říkal, že bych to určitě rád zkusil. Určitě bych rád zkusil pročistit své tělo, když jsem si připadal, že v tu dobu, že jsem normálně zdravý jedinec, který nemá s ničím problém, žádná nemoc ho netíží a vlastně vitální, každý den sportuje, nikde není žádný problém. I tak jsem si říkal, něco by na to mohlo být. Tak proč to neskusit? Proč neskusit se vydat tady tou postupnou změnou, která vlastně pomaličku přichází k tomu půstu a dál těm potravinám, který nevytváří ten hlen. Vlastně mukus jsou hleny, takže vlastně jeho teorie postavená na základě toho, že ty potraviny, které konzumujeme, a to je ten proces, jakým je zpracováváme, vytváří uvnitř těla humus, ty hleny, a to je vlastně příčina všech našich nemocí. Proč jsme vlastně nemocní a jak vlastně ty nemoci vznikají. Jak jinak by vznikaly, že jo? Protože my jsme to, co jíme, a kdyby jsme jedli jenom správně, tak jak vlastně můžeme ten organismus nějak jak se může vlastně dostat do toho stavu té nemoce, kde je vlastně něco špatně, kde nám vlastně to tělo říká, hele, je tady něco špatně a měl by s tím začít něco dělat. Jak se do toho stavu můžeme dostat, pokud dodržujeme zdravou životní životosprávu. Tak přesně o tady tom pojednává a mě ta kniha moc inspirovala. Takže jsem měl tady tu myšlenku v hlavě, řekl jsem si, tak do toho půjdu. Druhá věc teda byla ale, že samotný pobyt v Indii vás přinutí tak nějak přirozeně být vegetariánem nebo skoro veganem, protože ve většině restaurací mají jenom vegetariánský varianty jídel a spíš vegetariánských než veganských, ale není už pak problém se stát i tím veganem. A další věc je teda, že to vegetariánské jídlo je daleko lepší než to masové, když jste v Indii. Takže i pro ty lidi, co jíte maso, i já jsem, když jsem přišel do Indie, tak jsem chtěl maso, chtěl jsem jíst maso. Ale když jsem ho vyzkoušel, když jsem vyzkoušel ty jídla s masem a jídla bez masa, tak
tak prostě to jídlo bez masa bylo daleko, daleko lepší, takže úplná přirozená proměna takhle se stát vegetariánem nebo veganem. Dalším krokem bylo, když jsem se dostal domů, že jsem četl i o těch různých odštěvňovacích dietách, takže jsem si zkusil třeba na týden pít jenom šťávy, nebo jsem přešel z toho vegetariánství, přirozeného vegetariánství v Indii na veganství a toto veganství pak postupně přešlo na to raw veganství. Další důvod teda, proč jsem přešel k tomu raw veganství, je tady ten spirituální důvod, že v samotná Yoga Sutra od Patanjaliho o tom vlastně pojednává, anebo jsou tady další náboženství, které vlastně spojují celou tu spiritualitu s tím, co jíme. Proto pak lidi říkají, samozřejmě jsme to, co jíme, anebo jídlo je vlastně energie, že to je v józe hodně důležitý, protože nám jde vlastně o to yoga union, vlastně sjednocení s tím, co je kolem nás, ale jak se vlastně můžeme sjednotit s tím, co je kolem nás, když naše energie, naše úroveň té energie, naše vibrace, které vyzařujeme, je úplně, úplně rozdílná. Pak vlastně to ladění nefunguje, že? Když máme rozdílné frekvence, tak se nemůžeme naladit a nikdy nedokážeme pochopit, co je kolem nás. Takže samotná energie součástí to, co jíme, sobě obsahuje nějakou tu energii a ten rozdíl mezi tím raw a aby to bylo přirozený nebo nepřirozený, je zejména ta úroveň energie, protože přirozená strava má v sobě ještě tu živou energii. Naopak něco, co zahřejeme do nějakého stavu 100 stupňů, tak samozřejmě umře a pak tam není žádná životní energie. Takže další důvod byl i tady ten jakoby hlubší s tím ten spirituální důvod. Více propojit se sebou sama a s tím, co je kolem mě, s tou přírodou nebo s lidma nebo se zvířatama. Naladit se na to jejich na to jejich energii a pochopit tak víc ten svět kolem mě. Teď už ale teda tohle bylo všechno tak nějak. Vím, že to mohlo být hodně dlouhý, ale pořád jsem se snažil to držet na nějaký úzdě, abych z toho neudělal hodinové nebo dvouhodinové vyprávění. A teď pojďme k těm mým osobním zkušenostem, který jsem vlastně získal po tom měsíci, kdy jsem jediná věc, kterou jsem teda je, tak bylo takhle ovoce, což je tady vlastně, tady v Tajvanu je to úplně hrozně jednoduchý. Ono to hodně souvisí s tím, kde jste. A já jsem třeba to zkoušel už i doma v Čechách přes léto. A musím říct, že asi by to šlo jíst jenom ovoce, ale jenom přes léto. Nevím, jaký by to bylo přes zimu, ale přes léto to nebylo tak těžký. Třeba takový meloun, teda jedna ironie je, že to nejlevnější jídlo bylo dovážený, že vlastně nebylo lokální. Takže třeba meloun ze Španělska se dal sehnat hodně levně a když si vezmete, vydržel mi na den dva takový, nevím, může třeba 10-11 kilový meloun jsem měl na 2 dny. S tím, že jsem si ho dal jenom ke snídani a pak k večeři jsem si udělal čerstvý salát. Takže takhle jsem se asi nějak stravoval doma. Takže melon byl velká součást mý stravy doma a další součást, co to bylo? Banány se dají občas sehnat levně, ale ty jsou taky z Jižní Ameriky, že? Takže nevím, proč třeba takový jabka nebo broskve, hrušky nebo třešně. Jo, prostě ty plodiny, které máme doma, proč vlastně nejsou cenově dostupnější, ale to je už taková situace. Myslím si, že přes léto, ale to není tak složitý jíst jenom ovoce, ale přes zimu si to nedokážu představit. Nicméně tady, teď jsem na Tajvanu, takže tady je situace úplně odlišná a tady by mělo ovoce růst celoročně. Třeba papáj a banány jsou tady celoročně a pak ještě nějaký další ovoce, to pak uvidíme, až jak se tady změní. Takže jak vidíte, tak třeba tohle, ještě jsem teď sem ne, takže už to bude 24 hodin od mého posledního jídla.
A normálně teda teď během toho měsíce jsem nejedl nic jiného než ovoce, takže každý den ráno jdu na lokální tržiště s ovocem a koupím prostě to, co vidím, že tak akorát nějak na to, aby se dalo jíst, protože další den tam půjdu znova, takže by to mělo být už třeba banány, by neměly být zelený samozřejmě, neměly by být ani žlutý, žlutý jsou takový ty, už OK, ale měly by být spíš do hněda, protože to pak znamená, že už jsou vlastně připraveni na to jízdí, že už v tom finálním, v tom nejlepším stavu, kde je konzumovat. Takže já jdu vlastně na tržiště a dívám se po všech věcech, které jsou v takovém tom stavu, že už to lidi přestávají kupovat, protože si řeknou, to už zítra nebude k jídlu. Ale já to zítra jíst nepotřebuji, já to všechno sním dneska, že jo? Takže je to vlastně všechno jednoduché. No a hodně se tady, jak jsem říkal, papáje jsou vlastně celoroční, tak tady můžete vidět, že jsem koupil i papáje, jsou hrozně, hrozně levný, tady to mě dvě papáje mě tady stálo dneska asi 15 korun. Což jsou nějaký 2 kila, nebo kilo a půl papáje. Tady máme dračí ovoce, no a spoustu dalšího, takže vlastně nejde o to, co to je za ovoce, ale když uvidím něco zajímavého, něco levného, tak to koupím. A no, a takhle jsem se teda ustravoval celý měsíc. Jestli to bylo teď, kromě teda ovoce, ještě, protože jsou tady pořád nějaké otázky ve mně, samozřejmě se pořád, není to takový to, že bych byl už rozhodnutý, nebo že bych už to měl sám oskoušený, jak to na mě bude, jak mě to ovlivní, jaký to bude mít dopad na tu moji energii, jak budu dál aktivní, a vůbec jsem nevěděl, co to se mnou udělá, takže abych nepřišel, i tak jsem přecházel pomaličku, ale nechtěl jsem hned jít do toho, abych jedl 100% ovoce, tak pořád ještě jim trošku nějakých ořechů a semínek, občas i zeleninu, ale třeba s tou zeleninou je tady taková otázka, jako jíst ovoce a zeleninu, nebo jenom ovoce. No ale moje odpověď byla úplně jednoduchá. Když jdete na tržiště a vidíte tam vedle sebe ovoce a zeleninu, tak co si koupíte? Buď čerstvý ovoce, nebo čerstvou zeleninu. A ještě když ta zelenina je třeba dražší. Já osobně jsem se vydal tou cestou ovoce jednoduše, protože je to daleko chutnější. A oni to lidi spojují s tím, že to takhle je přirozenější, že nás to láká právě k tomu ovoci, protože přesně je to ta přirozená strava, kterou bychom měli dodržovat. Nicméně pořád tady ještě trajem nějaký ty ořechy a z důvodu třeba mít dostatek tuku nebo proteinu, ale teda rozdíl mezi ovocem a těma ořechama je to pořád je to pořád ta přirozená strava, pořád některý fruitariáni třeba, nebo takže to může spadat do kategorie toho raw veganství, ale už ne vždy do toho fruitariánství, protože fruitariánství samozřejmě by mělo být o tom jíst jenom ovoce, ale ten hlavní rozdíl je mezi tím, jak rychle tu potravu strávíme. Takže takové ovoce vlastně strávíme hrozně snadno a jako minimálně to zatíží ten náš trávicí organismus. Když to pak ta další strava už zatěžuje organismus daleko, daleko víc a třeba takový ořechy zatěžují organismus hodně a zprocesovat ty ořechy v tom těle zabírá hodně energie a i hodně času. A to je asi ten největší rozdíl, proč lidi říkají, že bychom neměli jíst ani ty ořechy. Nicméně dneska já jsem si přinesl spoustu ořechů z domova, takže ještě jsem je všechny nesnět a do té doby, než je všechny dojím, tak je ještě budu jíst. Potom postupně možná za měsíc, za dva už budu jíst jenom ovoce, ale současně jsou tam ještě tady ty nějaký ořechy.
ořechy a semínka. A občas zelenina, to už je jenom spíš jenom, když asi půjdu s kamarádem někam do restaurace a třeba si dám asi salát, nebo ještě se mi to nestalo, takže tak uvidíme. No, jaký to teda bylo? A vlastně už je to těch skoro 40 dnů a musím říct, že dneska se začínám cítit už hodně dobře, že každý den chodím ráno cvičit a jim jenom jednou, dvakrát denně a je to úplně, úplně v pohodě. Už mě nic netíží, ani že bych měl například hlad, nebo že bych cítil, že mám nějaký nedostatek energie, nebo že by tam byly nějaký problémy. Ale na začátku, ty první dva týdny, a už obecně tady s tím, když jsem začal experimentovat s tím přerušovaným půstem, tak přerušovaný půst mě hodně naučil a jedna z těch věcí je rozlišovat mezi tím, mít mezi pocitem hladu a hladem jako takovým. Že vlastně, naučil jsem se to, že my jsme vlastně už z toho našeho životního stylu jsme nějak naučený. Prostě navykneme to tělo na nějaký cyklus, kdy jíme a když jsme takhle navyknutý, tak to tělo si to pamatuje. A tím pádem, jak si to pamatuje, jak je tam ta paměť, tak v určitých těch intervalech denních nám vždycky vysílá signál, že máme hlad. Takže když ten interval přijde na řadu, když třeba jsme navyklí snídat v 8 a přijde 8 hodina, tak najednou nám začne třeba kručit břicho nebo začínáme mít ten pocit hladu. Ale přerušovaný půst mě právě naučil to, rozlišovat mezi tady tím pocitem hladu a mít opravdu hlad. Protože dřív jsem byl navyklý jíst každý 2 hodiny, protože jsem prostě měl hlad. Cítil, nebo říkal jsem si, mám hlad, musím jíst každý 2 hodiny. Musím jíst, abych měl svaly, musím jíst, abych přibral, musím jíst, protože ten pocit tam je. Ale teď jsem vlastně došel k tomu, že to byl jenom pocit. Důležité je přijmout určité množství kalorií, ale není důležité už tak, jestli je přijmeme vlastně během 20 hodin nebo toho menšího okna. Tady ještě s tím oknem teda a s tím čištěním toho organismu samozřejmě to, že půst je zdravý, už se vidělo hodně dlouho, ale dneska lidi hodně věří ve vědu a kde je nějaký vědecký důkaz, že takový půst může být pro nás zdravý. Donedávna tady takový důkaz nebyl, že tomu lidi pořád nemuseli věřit, ale v roce 2016, před 3 lety, přišel japonský vědec Yoshinori Osumi a z jeho prací, on vlastně studoval spoustu let tady ten proces toho držení půstu a dostal za objevení jednoho termínu nebo jednoho procesu, který ten půst v těle spouští Nobelovou cenu. Tento proces se jmenuje autofagie a nebo nevím, jestli vůbec to slovo česky existuje, ale tohle jsem aspoň našel na internetu. A co to vlastně ten proces je? Ten proces vlastně popisuje to, že když přestaneme jíst, tak to v těle nastartuje jaký proces, kdy když už nepřijímáme novou energii nebo novou potravu s tou novou energií, tak to tělo se s tím nějak musí vypořádat. A ono se s tím vypořádá úplně jednoduše a bez naší pomoci. Ono využívá a nastartuje jiný proces pro získávání energie. A ten proces je ten, že získává energii ze starých buněk. A tu energii ze starých buněk využívá k postavení nových buněk. Takže tady ten proces, který se nazývá autofagie, tak to je vlastně získávání
požírání těch starých buněk a vytváření nových buněk, takže taková celkový nějaký obnovení naše tělesní. Co to vlastně ale může znamenat, jako kdybychom to měli nějak shrnout, tak aby jsme tomu rozuměli, tak tady ten proces je jeden z lékařských převratů. Je to vlastně, dá se říct, klíč k tomu, jak vyléčit všechny nemoci. A už tady teda teď vědecky potvrzený, takže není důvod tomu nevěřit. Že co jsou vlastně staré buňky? Staré buňky můžou být vrásky. Takže se říká, že lidi, co tady dodržují tady ten půst, buď půst nebo přerušovaný půst, tak můžou hodně omládnout. Protože ta stará kůže nebo nějak poškozená kůže, ty staré buňky se prostě začnou obměňovat za ty nové buňky. Takže celkově, když jsme starší a začneme prostě držet půst nebo přerušovaný půst a dostaneme se do té fáze té autofagie, kdy vlastně ty nové pro tu energii vytváření těch nových buněk začne tělo pojídat ty staré buňky, tak začneme přirozeně mládnout. Ale to je jenom taková povrchní věc, proč vlastně se vydat tímhle směrem. A další věc je, že touto věcí dokážeme vyléčit daleko složitější nemoci, třeba rakovinu. Protože všechny tady ty nemoci jsou vytvořeny uvnitř nás, jsou to nějaké věci, které tam uvnitř nás je něco, co tam vlastně nepatří. Takže tady tím procesem to tělo se přirozeně o to se snaží postarat a přirozeně to odstranit. Takže ono samo pozná, že to tam nepatří a začne to samo odstraňovat a vlastně až ty z toho vytváří teda tu energii pro tvorbu těch nových buněk. Takže i taková neléčitelná nemoc, jako je rakovina, nechci to říct, jako, že to je fakt, ale myslím si, že dneska už by se to dalo brát jako fakt, tak si myslím, že je vyléčitelná. A jednoduše teda pomocí tohohle půstu, kdy vlastně necháme tomu tělu čas, ať se samo vyléčí, ať prostě ten nádor přirozeně nějak rozplyne nebo využije pro tvorbu těch nových buněk. A to je teda důvod, proč mě tady to zajímalo, ten přerušovaný půst. Že je to vlastně tak, jak bychom měli přirozeně žít, že pokud chceme pročistit ten organismus a čistit to tělo, tak je dobrý mu dát aspoň nějakou pauzu. Tady ten proces podle nějakých výzkumů nebo teorií se tělo startuje po 12 hodinách, takže bych chtěl mít to okno, kde nejíme aspoň, aby bylo velké, ale aspoň 12 hodin, takže jak říkám, teď jsem nejet už 24 hodin, takže po dobu několika hodin už ten proces ve mně dávno se nastartoval. Takže teď už tam ten proces tady těch přijímání té energie z těch starých buněk a nahrazování těch nových buněk. A když to vlastně takhle člověk dělá každý den, tak to má sice minimálně nějaký efekt, ale pořád to nějaký efekt má. Já teda nevím, jestli jsem za měsíc nějak omládnul, nebo jestli to jde nějak vidět, co se se mnou stalo, nestalo, ale myslím si, že tady to všechno je běh na dlouhou trať a že po měsíci neuvidíme, jestli je to nějaký drastický proměny. Takže to asi můžu říct za nějakou delší dobu. Jedna věc mě teda naučil přerušovaným půst, mě naučil to, že pocit hladu není hlad jako takovej. A že důležitý je prostě vědět, kolik kalorií přijímáme a když si nejsme jistý, jestli přijímáme dostatečné množství kalorií, tak si to dá třeba do nějakých tabulek. Já vám tady můžu ukázat, jaký byl můj příklad několika dnů po sobě jdoucích dnů. Kolik jsem toho sněd a kolik tak přiměřeně to mohlo obsahovat kalorií a jestli to teda bylo dostatečné pro mě osobně nebo ne. S tím, že jsem fyzicky hodně aktivní,
kdy každý den se snažím cvičit, dělat nějaký kliky, přítahy, posilování a večery třeba hraju volejbal. Potom ještě všude chodím pěšky nebo jezdím na kole, takže dá se říct, že celý den jsem aktivní a vlastně všechno dělám tady v tom stavu, kdy jsem vlastně bez toho jídla, co jsem si dřív nedokázal představit. Ale vlastně na začátku tam mohl být nějaký pocit, že třeba nemám sílu, že nemám energii, ale dneska třeba, když jsem byl po těch 20 hodinách nejedení, 21 hodin, když jsem nejed, jsem byl ráno cvičit, tak jsem s tím neměl vůbec žádný problém. Cítil jsem se už dobře a že by tam byl nějaký signál toho, že není energie nebo že není síla, to tam nic takového tam nebylo. To, že nemám sílu, tak je jednoduše daný tím, že jsem prostě půl roku cestoval a půl roku jsem pořádně necvičil, ale teď už ten poslední měsíc a už jsem se nějak usadil, tak už se zase vracím do toho svého každodenního rytmu, který jsem měl dřív, kdy jsem vlastně každý den cvičil, takže uvidíme, jestli třeba za měsíc, za dva se dostanu na tu úroveň, kdy jsem byl dřív. Samozřejmě jsem třeba hodně zhubnul, což je teda další věc, kterou asi lidi hodně poznají na první pohled, že jsem zhubnul. A ztratil jsem nějaký sval, říkám, to zase souvisí s tím svým mým cestováním spíš než s tou stravou, kterou ty dodržuju. Ale to, že jsem zhubnul, to se stejně myslím, že souvisí jenom s tím, kolik toho přijímáme. A jsem se třeba dřív hodně přejídal a pil jsem dvakrát denně gainery a jenom z toho hlediska, abych prostě měl třeba, abych dodržoval, abych se dostal na 80 kilo. U mě to bylo ne, že by, i jsem to tak cítil, ne, že bych to potřeboval přijímat tolik kalorií, ale nechtěl jsem mít 70 kg, ale chtěl jsem se dostat prostě na tu hranici 80 kg, abych byl větší, abych měl větší svaly, abych nějak vypadal. Ale myslím si, že to nebylo zdravý a nebylo to určitě přirozený. Takže dneska se snažím dodržovat, že prostě jím tak, jak bych asi měl jíst, a ne to jako vyhánět na nějaký vyšší hodnoty, abych hnal ten objem, že jo, aby jako kulturisti jedí víc, aby nabírali tu hmotu, aby nabírali svaly. Tak uvidíme, když jsem jenom zhubnul, svaly nevím, o svaly jsem určitě přišel, ale uvidíme, jestli vlastně jde, jestli svaly dokážou růst ze samotného ovoce, nebo je tady ten další, ta myšlenka toho, že potřebujeme jíst dostatek proteinu. Takhle potom jednom měsíci vám nedokážu nic říct, ale jenom takový to, myslím si, že to spíš souvisí s tím, jak cvičíme. A já jsem teď se do toho zase dostávám, protože třeba na začátku jsem byl hodně oslabený, ono jezení tohohle ovoce je teda na nás, má takový detoxifikační efekt, takže naše tělo je oslabené, že by mělo vlastně, když takhle přecházíme drasticky na nějakou tu čistící kůru, tak to tělo se začíná zbavovat škodlivin a tím pádem ty škodliviny na nás nějak mají nějaký dopad na to tělo a cítíme se oslabení, jako kdyby jsme byli nemocní. Takže určitě, když něco takového děláme, jak se doporučuje všechny fyzické aktivity omezit, anebo je třeba vůbec spíš vůbec nedělat, což já jsem pořád jsem takový trošku tvrdohlavý, takže já jsem na začátku stejně se snažil cvičit, i když jsem vlastně procházel tady tu detoxifikací a musím říct, že občas to fakt nebylo ono, že jsem cítil, že jsem hodně slabý, ale teď už po té delší době už to odeznívá, už se na to zvykám a to tělo už je čistší, takže už tam ten proces toho odstranění těch škodlivin není tak výrazný. Takže na tohle se dá určitě bacha, když přecházíme na takovouhle fázi detoxifikace, tak omezit fyzické aktivity, takže by to chtělo a rozhodně nezkoušet to dělat v nějakém začátku, nějakým soutěžním
soutěžním období, ale spíš někdy, kdy máme prostě dostatek času na to si odpočinout. Z nějakého dlouhodobého hlediska zase jsou tady nějaký výzkumy, že můžeme mít víc energie, nebo že můžeme být, je to lepší pro vytrvalce a pro tady ty lidi, pro tamhle ty lidi. Já osobně si myslím, že jsem teprve na začátku a ty projevy se začínají, dneska se začínají ukazovat, že co to vlastně přináší a nepřináší. Takže ještě z osobní zkušenosti nemůžu říct, jestli to pro mě přineslo tohle nebo tamto. Co můžu říct, je, jestli mi vlastně chyběly nějaký živiny, jestli je tady něco, co mi chybí. Takový to, člověk si říká, potřebuji zeleninu, potřebuji jíst maso, potřebuji jíst tohle. Ne, tohle je něco, co tady vůbec nebylo. Možná na začátku, když vlastně úplně přicházíte a jíte jenom ovoce, jak to může vám připadnout takový divný, že vlastně toho jídla není dostatek, že musíte se zaplácnout ještě něčím dalším, že tady to vlastně nestačí. A myslím si, že jediné, co je na tom to nejdůležitější, nebo největší problém s tím přechodem na to jíst jenom ovoce, je to množství. Prostě, protože dřív jsme byli zvyklí jíst určitý množství toho ovoce, takže i třeba, kdyby se měli takovýhle dražší ovoce, tak nám to přijde, že to je spoustu za ten den. No a když pak ale přejdete z té stravy všeho na to, že jíte jenom ovoce, tak samozřejmě takovýhle samotný dračí ovoce vám nestačí a musíte jich sníst daleko víc. Takže já si myslím, že já většinou, když sním dvě takovýhle ovoce, jako si cítím plnej, ale protože chci nějak držet ty kalorie zatím na nějaký hladině, tak si pak začínám přejídat a sním to ještě víc a víc a víc. Takže když si kouknete, tak tohle možná dneska sním, možná ne, uvidíme. Ale tohle samozřejmě, tohle spoustu kalorií, tohle asi tak, myslím si, že možná 3000 kalorií, tohle by mohlo mít 3000 kalorií. Což je vlastně i pro fyzicky aktivního člověka dostatečné množství. Takže ta otázka není vlastně o tom, jestli vás to ovoce zasytí, ale je to hlavně o tom, mít to ovoce dostatek. Když to ovoce máte dostatek, určitě vás to zasytí. Věřte mi, když budete mít tohle na stole a budete vidět, že je to pro ten jeden den, tak s pocitem hladu mít problém vůbec nebudete. A já jsem teda za tady to období, co jsem tu byl, tak jsem ho nikdy neměl. No, tak to si myslím, že bylo asi všechno z hlediska těch mých zkušeností. Já doufám, že jsem se nějak moc nezamotal po tu tady přes tu další dobu, kdy jsem vlastně o tom mluvil a že to bylo nějak srozumitelné. Určitě se pokusím ještě video doplnit o nějaký obrázky a případně to na nich ukázat a nějaký popisky dám do popisku videa. Tak díky moc a zase někdy na viděnou.